Neodmyslitelnou součástí kulturního kalendáře v Lednici je tradiční májová slavnost, která doprovází zahájení nové lázeňské sezóny. Letos se uskutečnila 3. květnovou sobotu a její program se odehrál nejen na krásné kolonádě a v přilehlém amfiteátru, ale také přímo v lázeňském domě Perla. Dneska zahajoval Palo Hoďa, saxofonista a zpěvák, potom jsme měli slavnostní zahájení, průvod v doprovodu s drumbandem, nyní skončila mateřská školka Lednice, děti byly úžasné, teď nás čeká vystoupení klaunice Kiki a Vicky a zakončí to Luciáni, skupina Revival Lucie. Na návštěvníky čekal nejen bohatý kulturní program, ale také jarmark, historická vozidla anebo malování na obličej. Mohli se zúčastnit i prohlídek lázeňského domu Perla s ukázkou prostor a procedur. Návštěvníci se sejdou u recepce a následně projdou k bazénu, kde se vlastně seznámí s prostorem a přichází pak na balnoprovoz, kde se podívají na naši imobilní vanu, kde můžou navštívit následně jodové koupele. Přichází přes zábalovou místnost, kde probíhají celotělové zábaly k masážnímu lůžku, které je naší novinkou v loňském roce. Potom se jdou podívat do místnosti od francouzské firmy Gernetic, která provádí dnes stimulační ošetření končetin. Následně jdou dolů do suterénu, podívají se do fitness centra, do tělocvičny a do rehabilitační místnosti. A v tělocvičně probíhá ošetření končetin, v předchozích prohlídkách bylo masáž nohou a ještě bude následovat čokoládová tělová maska. Takže tady bylo mini kosmetické ošetření, kdy paní kosmetička vlastně ukázala, jak probíhá kosmetika u nás. A losovalo se i výhry. Třetí výhrou bylo stimulační ošetření, které si vlastně návštěvník dnes aj využil a plavbu na lodičkách. Druhá místo bylo aromamasáž celková a první místo mini lázeňské opojení, což je pobyt na jednu noc s procedurami. Určitě jsou pro širokou veřejnost, my jsme rádi, když nás navštíví, podívají se, jak to u nás funguje, rozhlídnou se a třeba dostanou chuť si zajít na nějakou proceduru. Lázeňskou kolonádou mezi současně oděnými návštěvníky korzovali také dámy a páni v historických kostýmech. Pro všechny zde byl připraven i řemeslný jarmark. Prezidentem je zde charitu Strážnice. Jsou tu výrobky ze šicí dílny, z dílny dřevařské. Charita Strážnice to pravidelně navštěvuje takovéto jarmarky a tady to jezdí celkem pravidelně. Co tu dneska nabízíte? Nabízíme obrázky na kamínky, různé motivy. Tady jsou okamžitě k prodeji a jinak je možné i si objednat na objednávku, takže zákazník pošle fotku a my mu vyrobíme ten jeho motiv. Jakou techniku používáte? Je to formou ubrouskové techniky, ten hlavní obrázek je ubrousková technika a ty boky, zadky částečně se zasahuje do toho obrázku, se pak domalovává. Konečná fáze je, že se to finálně přelakuje a vznikne takový 3D obraz na kameni, takže někde na výstavení místo fotorámečku. Já se zeptám, a co říkáte na tady tu dnešní akci, jak se vám tu líbí? Účastníte se ji pravidelně? My jsme tady poprvé, zatím jsme sem nejezdili, máme to kousek z Hodonína a je to tu jedním slovem skvělé. Lednické lázně jsou nejmladšími lázněmi v České republice. Během posledních dvou dekád si tvoří vlastní tradice, mezi které bezesporu májová slavnost patří. Klienti se nám vracejí, my jsme za to velmi rádi, akce se jim líbí, májová slavnost je opravdu zahájení té lázeňské sezóny. Vidíte tady za mnou návštěvníky, my jsme velmi spokojení, děláme to pro lidi a jsme rádi, že v tak hojném počtu jsme se tady sešli. Je to taková, ano, jak říkáte, naše tradice. Jaké akce plánujete do budoucna? Tak já bych vás ráda pozvala ještě 14. září na naše lázeňské vinobraní, kde hlavní bod celého vystoupení bude Kabát Revival. Tak prosím, doražte. Z Lednice se s vámi loučí Regionální televize Jih.